Tak ahoj lidi, tady je Michal, vítám vás u 16. nebo 17. pardon, teďka nevím, ale spíš asi toho 17. dílu mojí nekonečné série a jak vidíte, tak jsem dozhrál za kamerou. Mám diamantové brnění a tam, jak můžete vidět, tak za mým domečkem vedle portálu vyrostla další budova. Já bohužel tenhle ten díl natáčím podruhý, protože v tom předchozím to jsem nejdřív byl těšit. Já mám nějaký lagy 20 FPS, to není dobrý. Kurňa, kde je začátku lagy? Jaká je render distance, snížil jsem to tenkrát, snížil. Co to je? Momentík, já to něco zkusím. Co to už bude? To je? No, už je to trošku slovo, no, tak jsem na tom dobrý. No, tak jsem prostě ten díl natáčím po druhý, v tom prvním díle jsem stavil tam ten baráček. Momentík. Momentík, lidi, já mám stále nějaký lagy, jak já to zkusím nějak vyřešit a budu zpátky, jak to hnedka střih, tak na začátku. Tak, tak zase za chvilku. Tak jo, lidi, já jsem zpátky, už je to normální, 30 FPS, standardních, jak to má Fraps rád a jsem teda říkal, jak jsem hrál, tak jsem teda ten díl natáčím za kamerou a tamhle ten, no ta ne za kamerou, a i ten díl natáčím po druhý, s kamerou jsem právě vůbec nehrál a tady já jsem postavil v tom předešlým 16, 17. díle, jsem, se ta, to je teda díl číslo 17, zároveň jsem se mrknul, co jsem řešil ty lagy a tady to je teda díl číslo 17 a předešlým 17. díle jsem točil, jak jsem stavil tady to, zase to bylo timelapsem, jenomže já blbec jsem si to smazal. No, zároveň, jak vidíte, momentík, kde mám F5? Co tady? Ne. Tak vidíte, jak mám na sobě diamantový armor a to je z toho důvodu, že jsem byl v pekle, ježet nějaký goldstony, ale spadl jsem do lávy, takže jsem o všechno přišel, štěstí, tady to jsem u sebe neměl, dal jsem si jenom nějaký provizorní krumpáč železný. No, takže to je v pořádku, jakž tak, ale mám 31. level, což je dobrý, že jsem pak tady ještě farmil. Tady s tím mečem spadlo tady to pečený maso, což je úplně výborný z těch krav tady. Ale tak jsem tady trošku farmil, abych získal ty levely zpátky. No, a jdeme se teďka něco venčantovat, a já mám knížky v tom. Já mám knížky tady. Jak vidíte, jak jsem si postavil takovýhle provizorní baráček. Ale jestli někdo bude stavět takovýhle baráček se šikmou střechou, dělejte to z hlavslebu. Schody to jsou nervy. Schody to se prostě zblázníte z toho. Ty schody to bylo nejdelší, co mě zabralo. Ani nevím, jestli kde ten baráček bude, nebo jaký to bude mít tady, ale ty schody. To bylo nejdelší prostě. Moment, já se jenom zeslabím ještě ve sluchátkách ten zvuk. Dobrý. To bude v blbostech, budou knížky, že jo? No jo, třeba si vezmu jednu knížku, no nic jim to stejně nejde. No a v tom baráčku je teda. No, však vám to můžu ukázat, to tam je. Tak jo. Takže tady je enchanting. Takhle. A si to si uenchantuju teďka, a pak vám vše skočím ukázat, co je za tou zdí. Koupitnou si cítku, zkusíme tohle. Zkusíme tohle. Unbreaking, jo, mám na sekirku. Mám na sekirku unbreaking, konečně. No, čili tady je ta enchanting, tady v té části. Tady je pekárna moje. Je, už je vypečený, ne? Tady, prázdný, prázdný, to bylo vypečený, co se peče ještě? Poslední brambory. Poslední brambory. Už se vypečený takhle, jak to jde rychle. Tady jsou takové schody nahoru. Ty vedou sem do toho střešního okýnka. Tady jsem si udělal takovouhle menší rozhlednu, tady neplánuju, že něco bude. Tady to je prostě jenom taková menší rozhlednička. Tady jsem hezky využil tady, to se mi líbilo, jak se mi to tady vyšlo. Takhle, jo, takhle tady prostě vypadá. Čekám. Měl jsem to na videu, ale já vůbec jsem to video smazal.
jsem to měl zrenderovaný, připravený na nahrání na YouTube, ale mazal jsem to. Ale zjistil jsem, že potřebuju netrpevnost. Jo, tady je to střešní okýnko. Zjistil jsem, že potřebuju netrpevnost. Takže to bude asi cíl dnešního videa, že se pokusíme najít netrpevnost. Dneska mi to nějak nechce mluvit, sakra, to není dobrý. Dobrý, teď se vyspíme a máme nahráno už 5 minut, čili... Čili já se zkusím už překlávat do toho nedru. Počkat. Já si vezmu tady. Enchant. Zkusím se mrknout, kolik to bude stát na tu sekírku týkovat denně. Když by to bylo nějak málo, tak by to bylo dobrý. Sekirka. Co je na ní? Tak už jen si 5, to je dobrá sekirka. 9, to není to stoly. Teoreticky, když dneska budu snažit a budu hodně zabíjet třeba ghasty v pekle. Tak. Budu moc si to spojit možná ještě dneska. To by bylo dobrý. Já se dojím ještě. Tak jo. Okay. Jdu do pekla. Jsem dlouho nebyl v pekle. No vlastně. No dlouho. No dívám, že tam se spadu do lávy, čili jsem všechno přišel. Ano, tak jsem si tady dodělal chodníček. Tady zároveň zmizel ten ošklivý roh. Tady tím pádem, že jsem si tady dodělal chodník. Takže to je taky dobrý, že to tak nádherně vyšlo. Dobrý. No a prostě jsem ty kouzlony těžil tady, že to spadlo tady do toho proudu a všechno se utopilo. To byla pr. No nic, ale... Já se tady ukážu souřadit se do videa toho mýho zpátečního portálu. 3. Dobrý, čili to je takhle. Já bych teďka šel. Bych někde tady tudy takhle tím tím směrem. A už ho slyším. Už ho slyším. Kat toho šklivýho. Já jsem si říkal, vzpomněl, jak mě v tom prvním světě hnedka zabil. V tom díle, když jsme byli poprvé v pekle, jak jsem ještě neměl ten armor, jak mě tam ho střílel. Já jsem se na to vzpomněl, když jsem slyšel ty zvuky. A počkej, kam bych šel? Šel někudy tudy. Tady takhle dozadu bych to zkusil projít. Co tady je? Tady nic není? Nic, čeho bych to zkusil takhle prokopat ve zdi. No, potřebuju tady takhle tady tím směrem. Čili bych šel nejdřív tady tudy. Wow. To šlo hodně rychle. Tady proč mám furt tu F3, ale může se hodit. To je klad, já si vytěžím. Já jsem si se mnou musel brát tu lopatku, a to je to. Kdyby zase umřel, já bych se to mohl značit točkama, kvůli co ještě. Tak jo. Dobrý. Klademe kapadla. Teď se někde nehytnu to. Špunta. To znělo husí. Jak jsem ho hitnul, já jsem si úplně viděl, že teďka po mně půjde celý peklo. No, když s tím mečem a armorem by to bylo v pohodě, ale... Jsem na rád bych umřel. Ach, nevím, kam jsem pokopil. Zkusím to jít nějak takhle, protože tak půjdu na tu druhou stranu. Tak to zkusím někde tady tudy. Já jsem si vzal málo torče. Já nepánu, že tu pevnost půjdu prozkoumat.
to jenom bude tak, že prostě jenom najdu a asi se vrátím už 10 minut a ještě jsem nic pořádně neudělal. Jo. Já teď vypáčte panečku bomby. Další kvarc. To je tak jak branch mining. Sorry, kvarc. A je dobře, že jsem ještě nikdy nenarazil na lávu. To je pozitivní. Já jako jsem hledal tu pouzičnou kupal tu cestu, jak jsem tam narazil na tu lávu. A mám jsem tam ní umřel. Kdyby nepřestal rychle tím. Já to vždycky jenom zmáčknul jsem o tři kostky vzadu. Jo. Jsem se někam prokopal, kde to jsem? Vidím ghosta. Wow. Oh. Není tam někde vzadu, protože mi tam už někde já nevím. Já nemám žádný boky. Tady když něco střelí gas, tak jsem skončil. Radši budu stavět i takhle zábrany. Když ten nedrž, tak to tam moc nevydrží, ale... Jistota je jistota. Já zkusím i tamhle, když jsem to pak obešel. Když se asi moc neobejdu, ale... To zkusím takhle rovně. Ach jo. Dobrý. Jo. Tady jestli spadnu, jsem pak skončil a radši držím štít. A tady to nevypadne dobře. Ale ty pevnost fakt dneska našel. Tyjo. No a že už se radši nepřepnu na písku. A nebo jestli to nestačím tady takhle, jak to stačím. Takže přece jenom potřebuju přežít. Takže ne to tady stačím, tady nad tu pevninu. Tak jo. Dobře. Skočíme sem. Už je tak. Aha, ve mně to vyšlo. Do té vejšky. Týřím se. Kdybych fakt spadl, tak se skončil v té hlavě. Když mám diamantový armor a na normál, bych byl KO hnedka. To se ani rád nestihl uvědomit. Už mám blaze, jak si můžu dělat fire resistance. Mám to za vodou. Já nemusím se žádný lávu bát, kde teďka mám nějaký lagy, 19 FPS. Škoda. Myslel jsem si tím nerozbím. Typiko, už jsem šel ke kraji, fuj. A teď mě úplně zatrnulo. Fuj, jak jsem šel k tomu kraji, tak mě úplně zatemnilo. Tam je láva dole.
Já jsem měl přece jenom na tu druhou stranu. Aby tam se na ty glowstony upostal. No tam se spawnu Big Ben. Tam jsem se fakt vyděsil teďka. OK, se podíváme, jak se to dá pravdě nějak. Dobrý, to je snad nemoc střelí. Ne, já jsem si mohl značit tu cestu, aby jsem se tady nestratil. Když on se udělal něco takového, přece ani. Já bych tady měl nějakou cestu. A je, už ho slyším, už ho slyším. Tamhle už? No, tamhle je. No, výborně. Tady je hodně ghostů, ale všechny nad váhu. Teda tady to peklo vypadá dobře. To vypadá dobře. Co, kde seš? A je toho slyším víc. Slyším takovýho toho zmutovaného pekelného slima. Kam se mi tam dotý, jestli se tam nějak dostanu. A je, už je to tady. Kde je? Fuj! Ježišmarja, on je tam. Pojď! Ne, pojď! Já čekám. Co aspoň tref, ježišmarja, no? No, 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 no. No, výborně. Vypadá to. Já nemám moc dobrý ani. Já mám větší. Výborně. Pojď. Kde seš? Šup. Pau. Já to nemůžu, tyjo, tady to dobře hoří už. Se mě nemůže trefit, tak to je dobrý. A nechci ho ignorovat, že mě pak někde se střelí do válu. Jak znám svoje štěstí. Tak pojď, ne? Ježišmarja, pojď ty pindio, ježišmarja. Kde je zase ten pindia? Když máme druhý, ne? Tyba, oni tady jsou dva, to ne? Jsem asi lidi skončil, nebo to koupím v hlavě. Fuj. No pojď, ne? Jož už to je. Au. Kde on? Jož už má tady to odpalu, tak co to je? Potřebuji dojíst. Píšíš? Fuj. Úplně za ten metr mě letí. Dobře ty. Kde je ten druhý? Se můžu dojít, když je za tím rohem. Díky bohu za tady to. Jak už bych asi dávno umřel. Ty jo, ten to tady dobře odstřílá. No, ale jsem se netrefil skoro. No, trefil se párkrát, to se mi nestí nechat. Jako trefil se, já chci do té pevnosti, jak mě nech bejt. Kaš, to je to největší zlo. Tak, nepřískej furt, au. Jo, ten je dobrý. Někdy tady nedokážu skolik gas, tady to přece, protože jsem vždycky koukal na videa, to není zase tak těžký. Proč to nezvládnu, kde? Víš, tam, tam máš smůlu. Pokud nemám tam to, ale můžu tady odstřelovat torčky, to není fér. Hasni, hasni, hasni. To je dobrý, jako pevnost jsme našli, chci tam ještě jenom nějak dostat tady přes toho. Jomu. Kde je zase ten mrak? Je tu jaký ty vzduchy, jak mi sere. Je tu ty tady. Už tady nemůžu, tady mě odstřelí. Takže ho přes ten popet. Kde je to pevnost? Tady tamhle, já potřebuji tamhle. Na dej pokoju, už jsi špatný. Umři. To jako mám dostat? To tam odstřelil, to jsou se.
Ano tak, ježišmarja. Ježišmarja, jeden gasta, já ho nedokážu skolej, to snad není možný už se mnou. Teda jako věděl jsem, že můj fighting skill není nějak dobrý, ale že až takhle blbej, to jsem fakt nečekal. Koukám, že budu muset občas trénovat. Já si založím nějaký svět a tam budu trénovat fighty s různýma monstrama, mobama, já nevím čím vším. Co aspoň si sbíráme ten netherrack. Z toho taky udělat netherbriky, ale já chci pravý netherbriky. Já bych musel ještě něco vypadnout, kde je. No teď by ho mohl trefit, teď to bude dobrý asi. Tohle, to se taky já musel trefit. Je, lak. Ne, jenom jsem ho mohl trefit. Jo, konečně. Padl Gastýr. Hej, má, konečně jsem ho dostal. Co to bylo dlouhý. No, že už mám nahráno 20 minut. No nic, ale já kádu. Teď si to poznačím. Teď jsem šel tudy na tunelem. Já chci Gastýr teďka. Je to pro mě nejdůležitější dostat ten Gastýr a neumřít právě. Označit tunel. Ha, výborně. Jo, bude Gastýr, já doufám. Ne, on už určitě schořil vávě, to snad ne. Zrovna to, pro co nejvíc jdu, tak schoří vávě, to snad ne. No, jo. Gastýr spadne do lávy, ale hlavně, že všechno ostatní tady přežije nějaký pitomý gunpowder, který můžu lidi získat z creepů, tak ten přežije, ale... Au. Ne, druhýho ne. Já jsem tady skoro 15 minut bojoval s... No, to ne, to žádný. A do toho jsem tady teďka bojoval s jedním, tak už nechci druhýho. Ale je to dobrý. Cíl dnešního videa splněn, našli jsme netrpevnost. Trošku si zafajtím, tak pojď. Já se dojím, dokud můžu. Pak by to nemuselo být dobrý, tam už to začíná. Au. Hop, hop, hop. Au. Au, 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 au. Ne, hořím, já hořím, pomoc. Tak. Zkušajte na to, čekáme, jak to jde. A doby vám budu být tahat. On je nevidí? Tady bych měl luk. Tak to teďka, no, nedostanu krásně, že to by taky chvilku trvalo, než jsem se trefil. Říkám si, pak budu se ten fighting skill zlepšit. Tohle není dobrý. Ale je to dobrý, našli jsme nether pevnost. Šel jsem zkusit nějak dostat. Aha, došly mě torčky, dobrý no. Ani zapalovač nemám. No nic, ale našli jsme netrpevnost. Co, musím pokusit nějak dostat, aspoň na kousíček, aspoň se nějak dostat, udělat si vstup. Tady to je projít. Dobrý, tady to je projít. Tak si prostě tu torčku musím zapalovat, ale. Tak 23 minut už, a já chci do té pevnosti. Zkus tam mrknout. Ještě na nic jinýho. Tak to se samozřejmě bere. To se bude hodit. Jo a zjistil jsem, že budu potřebovat i nejenom ty ledy, ale i mesabanu. Takže jsme všichni díle šli zase objevovat, a ne. Já ten mesaban fakt potřebuju, já to chci na kameru, jak ho objevím. Nebo neobjevím. Jo, tady by to šlo. Tady to bude dobrý. Tak to by má asi, ne? To zkusíme normálně sloupama nebo schodama nějakýma. Že tady to můžu zakopat, tak mě to tady nemáte. A tam se chci dostat. Já mi se vybíjí telefon.
A co to, pokud to ještě vydrží? Páč, to je nádhera prostě. Vybíráme nether, jak vůbec hodit. Dobrý. A jdeme pokračovat ve schodech. Já si jak uvědomuju, že jsem si zase nezasázel tu farmu. Těch farmě jsem zase nezasázel. Do mě dochází, mám posledních pár chlebů. Je. Nether bliky. Wow. To není dobrý. Svině. Fuh, já jsem se úplně lak. Tu hlavu jsem nezískal. Oh oh. Oh oh. Tak to je fakt už teďka nebezpečné. Bejzové, titaniumové zase, gasti. Jo, já se vracím. Jsi si zapamatoval, že jsem přišel tady tu, že tady mám schody? Je, ale ty mě nebezpečné nejseš, pojď. Ani jsem dropl. Jsem dropl. Já jsem se toho kostice upálak. Že on nebyl, já jsem vůbec totiž neviděl. Spůr říkal, kde je. Já jsem čekal to normálně, že se tady spawnují i tady ti šedivý, tak na to se úplně zapomnu. Co je rychle přehmáte na krumpáč, no už to bylo. Já těším ještě kvarc. Jo, už je tady zase titan. Co tady to bylo? Kolik už tam mám? No a půl staku to dobí. Je. Já teda z toho mě stejně nic nespadne. Kam aspoň po letiště nakonec dílusky fighting. A stejně si pak ji ukončím. Šup, mě nevidíš nebo co? Sena, tak to je dobrý. No, bůh na mostě a tam mě moc střelí, já už to vidím. Já už to vidím. Je, lagy. Dobrý. A teďka zpátky k portálu, a já se nepamatuju svou řadnice. A ještě tady mám ty torčky. Tak jo. A teď se na mě buguje sousand. Au. Ou, ou. Láka, ale jsem zase sletěl dolů. Už to kopu tady tím. Dobře, kde je tunel? Myslím, že o to nemám, tady je tunel. No, ale je to hodně zajímavý. Myslím, že mu musel někdo dělat cestu a to je... Na to potřebuji mesa balem, že já mám připravený design, že na to potřebuji takový ty kleje barevný. Nebo co to je? Klej to je, ne? Já to právě potřebuji, kde je ten gast, aby mě neodstřelil. A dobrý, už se tady jde pohodlně. A jít zahozeme dovnitř a jsme v pořádku. A zvládli jsme to. Je dobrý, jak jsme ani nejednou na úřadě, to mě překvapilo. Tak jo. Tady to přejdeme. Máme 29 minut nahráno, no. Tak akorát se vrátím domů. Vylezu na věž, rozloučím se a tohle pro dnešní díl bude konec, ale říkám, je to dobrý, splnili jsme cíl dnešního dílu, čili najít netrpevnost, to jsme našli, výborně, tady už je portál, to není ani zas tak daleko. To můžu vypnout. Já udělal screenshot. Nebo ne? Na... Dobrý.
Tak jo, já jsem zpátky, omlouvám se, crashuje mě Minecraft, vůbec nevím proč. Přitom to jelo předtím normálně, tak šup, tak všichni teleportuju. Zajistky z toho nemotá hlava. Kalo, čiže já vylezu na věž, výborně jeden, takže mě je slunce. Dobře. Jo, ještě jednu věc jsem tady udělal v tom díle, který jsem si omylil smazal, říkám, ten díl byl hodně timelapsový. Myslím, že tam ani moc nemohl, to spíš byl fakt timelapse ten díl. Ale musím ještě něco ukázat, co jsem tady u vesnice udělal a když se na to tady podívat, tak to dopadlo. Tak, a čili, co pak, jak to tady vypadá. Ty jo, ty se dobře množej. Jo, postavil jsem si tady porodnici. Nechce, aby mě uteklo. Co třeba ty nabízíš? A běž pčič. Taky. Taky. Kompas. Za Emerald ty dělá čípu, jsi dobrý. Jsi zbláznil, ne? Za 4 diamanty. Takže mohlo by to bylo. A nevím. Co třeba ty ještě nabízíš? Jo, co tady takhle okolníte? Ale dáme kamarádku. Za 21 uhlí? Pěkář chci někoho, ale kdo třeba bude za seno nebo za něco takového nabízet? A už jsem si tady postavil porodnice, já vám to můžu ukázat, jak to funguje. Já nemám se kýrku, jako aspoň něčem. No, utečete, hoši, no. Máte smůlu. Neutečete. No a prostě to funguje takhle, tady je jeden zavřený, kolem sebe má dveří a tady ti ostatní se s ním furt chtějí hrozně, já nevím, jak to teďka říct, pářit. No a prostě... No nechci nejvíc prostě v tomhle videu. No a prostě tady s ním furt chtějí pářit, tak se furt páří mezi sebou a furt chtějí tady toho dole. Že prostě se tady furt do nekonečna budou pářit a prostě dokud se s ním nespáří, že to se jí nepovede, protože tady mají to sklo, takže furt páří mezi sebou. To už je dobré. Co tam nabízíte, hoši? Na hoších je tady dost. Oh, že on. Počkat. Jo. Puh. Kurina, chci někoho, kdo bude třeba za papír nabízet. Za papír třeba emerald. Nebo za seno. Ne, já se musím dojíst. Tak jo. Dobrý. Huh. To hoši, to je žádný dobrý obchod. No třeba ty. To je žádný dobrý obchod, kurňa. A mohl by se tady spavnout golem. Co? Máte tady golema hoši? Jo! No za 32, kurňa, to je dost. To je moc. Ale jako šlo by to. Šlo by to, když zavedu nějakou obří wheat farm, no ta sugarcane farm, tak by to šlo. K té době, to si musím nechat, ty nesmíš umřít. Uchce. Za 19 vln, když jsem si teoreticky napěstoval ovce. Tak jo. To máme. Já se můžu vrátit. Jinak nikde tady v těch baráčích nejsou dveře, právě proto, aby tam nelezli do těch baráčků, ale aby byly u té porodnice, že já jich tady chci co nejvíc a proč to nefunguje. Proč to nefunguje, kdy to fungovalo? Jak já bych si... Proč to nefunguje zase? Ach jo, že to je rozbít takhle rychle poměrně. S tím je? Sopička. No, a to se pak pám za kameru, proč to nefunguje. Jestli je třeba jenom nějaký lak, já nevím. A proč se to nefunguje, ale mám to natočený, vy sami jste to viděli, že to funguje, takže nevím, kde je problém.
Tak jo. Já vylezu nahoru. Tak jo, lidi, já to teda pro dnešek ukončím a zase někdy příště se, no zase někdy, dneska máme kolikátýho. Kolikátýho dneska je momentík. Dneska máme 6. srpna, 10. dopoledne, takže zítra 7. asi budu točit další díl, no. Takže prostě, já se s váma pro dnešek rozloučím, rekapitulace toho dílu, tak. Chtěli jsme najít nedrpevnost, to jsme našli, zároveň jsme si natěžili nějaké, jak se to jmenuje, nedrorek a kvarc jsme si nějaký natěžili, máme tady první nedrbriky, ale je to v té pevnosti docela zajímavý. Jsem to je zapomněl, co se vám teďka na všechno spawnuje, no, to bude hodně. Prostě já se nechám do příštího dílu, ten průzkum té nedrpevnosti. No nic, no a prostě teda zase někdy se s váma uvidím. Zase máme nádherný západ slunce, to už je po třetí, tak za sebou, co nám to vyšlo. No nic, no. Tak jo, tak zase někdy ahoj.